Dobrý den, přátelé. Lidová pranostika praví, že když máj vláhy nedá, červen se předá. A protože nám v květnu zatím vydatně pršelo, budeme věřit, že moudra našich předků stále platí a následující měsíc se počasí vydaří. Toulat se ale můžeme pořád, i v pláštěnkách nebo s deštníkem nad hlavou. Takže kam to dnes bude? Nejprve do Jemnice. Jemnice bývala ve středověku společně s hrady Bítovem nebo Vranovem oporou královské moci na hranici s Rakouskem. Později se stala centrem provinční správy na jihozápadní Moravě. Pyšnila se taky podzemním bohatstvím v podobě drahých kovů. Podle jamníků, tedy havířů, kteří je tam dobývali, dokonce dostala jméno. Není proto divu, že se dočkala úctyhodného opevnění. Se svými mohutnými zdmi, trojicí bašt a dvěma barbakány je dnes jedním z nejzachovalejších obranných systémů u nás. Stáda zubrů, divokých koní a praturů, pasoucích se v krajině, známe většinou pouze z filmů. Už několik let na ně ale můžete natrefit taky kousek od naší metropole, konkrétně u Milovic. Tamní přírodní rezervace se stala novým domovem těchto obrů. A vidět je takto pěkně pospolu je opravdu zážitek. Ve volné přírodě tu totiž společně naposledy žili někdy v době pravěkých lovců. Když byli bratři Radim a Kamil Dachsovi Zílovic malí, oblíbili si seriál Želvy ninja. Na tom by nebylo nic divného, i můj synovec je miluje. Jenže tihle kluci začali po vzoru svých hrdinů vyrábět vlastní japonské meče. Kamil se dokonce kovářem vyučil a Radim, původní profesí truhlář, pracuje v dílně s ním. Katany, které se rodí pod jejich rukama, byste sotva rozeznali od originálů ze země vycházejícího slunce. Tak jdeme zjistit, v čem tajemství jejich úspěchu spočívá. Podle jména by se mohlo zdát, že nás v jihočeském Mnichově nic moc nečeká. Jenže opak je pravdou. V nejstarších dobách patřila vesnice benediktínskému klášteru v Ostrově u Davle. A později byla součástí panství hradu Kašperk, takže na tom její obyvatelé nebyli vůbec zle. Nedaleko se taky ve středověku těžilo zlato a křemen pro hutě, ve kterých se vyráběly oblíbené páteříky, tedy skleněné korálky k růžencům. I když to všechno už dávno odvál čas, stopy slavné minulosti jsou v obci a jejím okolí pořád patrné. K významným českým podnikatelům v textilním průmyslu patřili v minulém století Zikmund a Lída Ašrovi. Jenže u nás takřka upadli v zapomnění. Svou profesní dráhu sice odstartovali v Praze, ale pak museli uprchnout před nacisty. Takže největšího úspěchu dosáhli v Londýně. Právě odtud dobili svět svými potištěnými látkami. Spolupracovali taky s nejprestižnějšími módními domy a nejlepšími výtvarníky. Více se o jejich pozoruhodném životě i práci dozvíte na výstavě v Pražském umělecko-průmyslovém muzeu. Baroko se sice zrodilo v Itálii, ovšem výrazné stopy zanechalo i u nás. Největšího rozmachu se v českých zemích dočkalo v 17. a 18. století. A právě z té doby pochází několik památek v okolí toku Dyje. My se k ním vypravíme na kole. A začneme ve Vranově nad Dyjí. Tamní zámek patří k nejkrásnějším barokním stavbám u nás. Jeho historie je ale mnohem delší. Kdysi býval strážním hradem. Za 30leté války ho ale poničili Švédové a pár let na to vyhořel. Tomu paradoxně pomohlo, protože během následné obnovy získal nynější, takřka pohádkovou podobu. Jak se jmenuje zámek v Královéhradeckém kraji, který od roku 89 opravuje paní Diana z rodu Štenberků? Právě na to se minule ptal Pepa. Správně bylo za A, jsou to Častolovice. Výherci gratuluji a hned nabízím další soutěžní otázku. Příště si ho s Pepou prohlédnete. Jinak toulat se s námi můžete i za pomoci webu a Facebooku pořadu. Díky nimž jsme vlastně pořád s vámi. Tak pište, mailujte, lajkujte, sdílejte, protože inspirace není nikdy dost. Já vám přeji pohodovou neděli ve společnosti pohodových lidí. Naviděnou, přátelé.